Mám takovou tady přednášku na závěr o nějakým jako domácím řezání laserem. Takže kolem takových těch věcí, co si člověk může vyrobit, jako 3D tiskárny a lasery, laserové řezačky a CNC, frézy a takové věci, jako je toho spousta. A já jsem začal teda tou laserovou řezačkou. A tady mám jako vygravírovaný na tvrdý papír taky tou řezačkou. Takže je tam nějaký takový jako Inkscape, jako nějaký technický fond, který nemá háčky a čárky, tak to bude bez háčku a čárek. Ale pustíme se do toho. Tak vlastně co, když si chcete řezat doma laserem, tak určitě chcete řezat dřevo, že jo? Protože to je vlastně jako ta překlížka, která by věci z překlížky, nebo stejně jako je tady ta, třeba tady ta řezačka je vlastně z nějakého plastu, tak jako řezaná laserem, tak to je první jako, co každý chce, že jo? Protože jako dobrý matroš, dobře se z toho dají vyrábět různé věci, ale brzy zjistíte, že na to, abyste uřezali jako tu překlížku, tak potřebujete jako pořádný výkon takže toho laseru, takže potřebujete jako CO2 laser, což je vlastně velká skleněná trubice, které je laser, potom jsou tam nějaké zrcátka, které jsou vlastně na nějakých motorem řízený a to řeže a zjistíte jako, že jednak je to velký a potřebujete vlastně buď to dát jako na stůl, nebo samotný je to jako stůl. Musí se tam třeba odsávat kouř, takže to jako dělá randál, že tam jsou nějaký větráky, které to odsávají, protože když řežete, tak to vlastně pálí třeba to dřevo nebo ten materiál, z toho jde kouř a když vám ten kouř půjde na ty zrcátka, tak něco se zašpiní a pak ten laser propálí ty zrcátka, když se vám to zničí, takže potřebujete silnou odsávačku kouře a takže to už není taková věc, co si jako dáte někde jako do bytu vedle počítače, a protože to jako dělá randál. A je to spíš jako dodílný a což třeba pro mě, kdy bydlím jako v bytě, tak bylo takový jako nepraktický dost a taky jako vysoká cena, jo, že tam bude vlastně nějaký ty nejlevnější řezačky z Číny, co mají třeba 40 W, tak to je řádově nějaký desítky tisíc, takže ona je jako cenově prostě, když člověk jako třeba to fakt jako nemá jako do firmy, že by na tom něco prototypoval nebo tak, nebo jako takhle jako na kšeft, tak jenom jako pořídit si to dom, ten CO2 laser, tak to není moc praktický, no. To jakože zatím to nemám, no. Pro velké fanoušky to. Pro velké fanoušky to je, no, ale co je další možnost je vlastně řezání pomocí laserové diody, kde obvykle se jedná o nějaký diody, třeba z DVD vypalovačky nebo z Blu-ray vypalovačky a tak. Takže tak, jak to ti výrobci strkají do těch vypalovaček, tak se teda jako třeba, buď se teda jako vykuchat a použít, nebo si z Číny koupit jako ty součástky, které jsou relativně levné a tam je výhoda, že to je vlastně malý, ta dioda, jednoduše se to jako zapojí, smontuje a celou tu řezačku potřebujete třeba dvakrokový motory nebo něco takový, aby se vám to hýbalo. Ale je tam jako malý výkon, no, že to jsou od nějakých 5 mW, co jsou třeba ty laserové ukazovátka, po nějaký, dejme tomu, 3 W v tom viditelném spektru. Takže oproti tomu, že třeba potřebujete aspoň těch třeba 40 W nebo 60, 100 W na řezání toho dřeva, aby to jako taky nějaké rozumné rychlosti řezalo, tak tady s 3 W třeba v té malé řezačce toho moc jako neuřešíte. Jako, hodí se to třeba na nějaký, jako, řekneme potom, na nějaký materiál, jako, když se s tím jako řezat dá, zase to není úplně jako k ničemu, ale už prostě si, už tady na ta malá řezačka prostě sama sebe jako nevyrobí, jo, že prostě ty plasty se musí nařezat na té velké řezačce CO2, ale zase to prostě jedno na jiný věci a ta cena je příznivá, že ta dioda třeba sama o sobě stojí nějaký jako 100 korun, třeba 100 až 200 korun, si nepamatuju přesně, když se objednáte z Číny, do poštovní máte jako zdarma, takže to je jako takový příznivý, že když už prostě se do toho pustíte, tak nemusíte prostě kupovat drahý laser, trubici a nějak to montovat, ale prostě jednoduše si to uděláte a když to spálíte, tak si koupíte další, nebo prostě vezmete starou vypalovačku, z této vykucháte, vyzkoušíte to, takže spousta lidí prostě, když s těma laserama začíná, nebo jsou takový jako jsem objevil prostě posléze obrovskou jako komunitu lidí, co prostě jsou fandové do laserových diod a staví si lasery a tak. A mám tady na ukázku video nějakého borce, co si vyrobil
vlastně 6W laser. Hey, tam dal. So I just finished building my strongest handheld laser yet. This thing is so ridiculously powerful that I can't even measure it on my meter. And it uses a laser dial that I don't even think is supposed to be available to the public yet. Well, let's take a look at this beam. This thing is so stupidly powerful, there's really no reason to own one, but I feel like building one anyway. Alrighty, let's light some stuff on fire. I got a paper bag here. Man, this thing is ridiculous. Here's some flash paper. A zhruba v tomhle stylu. Tam řeže prostě. Řeže a má prostě laserový meč a... S čím? Nekonečný laserový meč, takže nesvítí s tím na měsíc a ještě dál. Ale je třeba obrovská komunita lidí ohledně těch laserů, laserových diod a takhle, že prostě když potřebujete nějaké informace, tak prostě jsou fora, kde dohledáte, zeptáte se a je to jako, to mě jako zaujalo, jsem zjistil časem potom, když jsem třeba hledal, jsem tu diodu jednu spálil, hledal jsem jako náhradní nebo novou, tak jsem zjistil, že prostě kolem těch věcí je obrovská komunita, že pak lidi mají jako, to je takový laser jako, jak je tomu survival laser, že jdete do lesa, to si potřebujete odpálit oheň, tak na to máte takový kapesní laser. No, že... Nebo třeba běží srnka, kažla, chvilku ji sleduješ. Je to prostě úplně zase něco zajímavého a jinýho než znám, jo. Laser správná záhada sámka. Každý může má svůj záhada. A co se tím dá vlastně řezat, tady takovou diodou? Já tady mám vlastně v té své řezačce, má výkon 250 mW, což jako relativně málo, když jako třeba dejme tomu ty 3W se dají sehnat nebo a tak, ale jako na spoustu věcí to stačí a vlastně můžu řezat buď jako papír, nebo případně karton, lepenku, třeba nějaký plz nebo nějaký textil, pak nějaká pěnová guma a třeba různě jak jsou izolační pěny. Z toho se třeba jako spousta jako různých modelářů, tak z toho vyrábí nějaké věci tak jako zajímavé a různý plastový folie, případně jako tenká balza. Takže ono to jako není úplně k ničemu, že když třeba jako vyrábíte nějaké věci jako takový jako řekový drobnější než ty věci z toho dřeva, tak se to dá jako využít na spoustu věcí, že vám to prostě krásně přesně vyřeže. Z toho nějakou třeba ozdobnou krabičku, tak si u počítači navrhnete, vyřežete, pak to jenom jako složíte, slepíte a máte něco, co třeba nikdo jiný nemá, takže ono jako těch využití záleží, čemu se člověk věnuje. Když třeba jste papírový modelář a lepíte ty věci z papíru, nechce se vám to vystříhávat, tak si to vyřežete. Jo, nejdřív třeba vím, že hodili tím, že řekne slepí do počítače, aby pak jistě jsem to posunul kousek. No. A pak právě tu mě vlastně ty věci, co to neřeže, tak to umí gravírovat, ať už je jako ten tvrdší papír a tak, případně jako do dřeva, do kůže, do plexiskla nebo akrylu, případně jako do věcí jako čokoláda nebo maso, jo, když máte syrový, tak když vlastně ten laser to jako pálí, tak můžete si tam třeba jako pojmenovat stejky a... Nebo bože o Němcovu tam vytisknout. Já jsem, že tam někdo jako dělal nějaký chili papričky ostrý, tak taky jako je popsal a dával to jako dárek a spousta možností, no. A co je tam jako... asi nejdůležitější věc, nebo třeba jako jsem tomu nějak nevěnoval pozornost, ale je to hodně nebezpečný, no. Jako jsem docela rád, že mám jenom těch 250 mW, že jsem jako na začátku nešel do nějakého toho velkého výkonu, jako ty 3W nebo tak. A to z toho důvodu, že vlastně ty laserové ukazovátka, co se jako prodávají, tak ty mají výkon 5 mW a tam se počítá s tím, že když vlastně někdo zesvítí do oka, tak jako mrknete nebo odvratíte pohled, kdyby vám to nic neudělalo, ale při nějakým delším svícení to poškodí ten zrák a tady třeba těch 250 mW. Ono vlastně tady tam je jako podložka, která je z alobalu a abych si jako nepropaloval tu podložku, tak to má alobal a třeba přímý odraz, jako když se na to bude dívat zhora jenom očima, tak už jako je na poškození zraku, takže k tomu jsou vlastně ochrany brýle. A právě takový ty lasery, jako třeba ty 3W, ty diody, tak když si s tím jako tady posvítíte na bílou zeď, tak jenom ten odraz toho laseru od té zdi vám jako poničí zrak, jo, že už jako
je to dost velká síla, že těch 250 mW, vlastně nějaká 3B skupina těch laserů jako od nevím, asi 5 skupina, tady to je jako druhá jako nejvyšší, že ono jako když je to je to prostě jako nebezpečná hračka a je s tím potřeba jako zacházet nějak jako rozumně opatrně a důležité je dát si pozor na jako diody v neviditelném spektru, že oni se dělají třeba ultrafialové ty diody, které vlastně jsou jako mimo to viditelné spektrum, mají třeba mnohem větší výkon, ale prostě když si to dáte do nějaké takové jako domácí řezačky, tak máte sice super výkon, dejme tomu třeba 10 W nebo tak, ale vy vlastně nevidíte, kdy to jako je zaplý, takže doporučuji jako nedělat žádný takový pokusy a radši se spokojit jako s menším výkonem, s tím, že minimálně jako s tím, že jako je to bezpečnější, no. A na takové jako začátky spíš jako těch třeba z těch 100 mW nebo tady těch 250 je myslím takový jako dobrý a když já tady třeba u té řezačky jako třeba za chvíli zapnu a něco si ukážem, tak když sedím do mého počítače, tak jako ty brýle nenosím, takže to mám zhruba jako metr od sebe a metr do pokusu, měl jsem zjistil, že to je bezpečný. To ještě vidím. Ne, ale jakože třeba, jako, když to tady jako třeba zapnu, umím něco řezat, tady v místnosti, tak tady jako nemáte ten přímý odráz. Takže jako je to jako takový jako relativně v pohodě a případně, když se jako potom budete chtít podívat třeba zblízka, tak s těma brýlema můžete jako prostě úplně dívat se jako, že ty brýle zase mají jako, jsou speciální, že jsou vlastně ty červená dioda, takže oni jako to červené světlo jako nepropouští, takže jako je důležité jako je mít, nebo kdykoliv prostě děláte s těma laserama, tak právě jsem četl nějaký takový jako na těch fórech zkušenosti, jak brzněl ten laser, že jo, teď mu spadl na zem, nebo jako nějakou měl na stole, někam jako takhle svítil, co měřil a musel mu skutále, ale jak padal, tak mu to jenom šmiklo přes oči a trvaly poškození té sítnice, takže vlastně to je prostě nezdá je to světýlko, ale prostě nebezpečný to je hodně. No. Takže si to dobře chápu, můžu nechat nohy normálně pod stolem 250. Tak uvidíme. Já tak ono tady třeba, je to jako zaostřený, to mám zaostřený těsně na tu plošku, takže když tam jako potom třeba strčím prst, tak mi to pálí, ale když tím jako budu třeba svítit jako na konec místnosti, tak už to na zdi udělá jako velký kolo. Je záleží taky jako kam je to zaostřený, třeba tady u tohohle menšího výkonu. A jak moc je to jako ten paprsek jako intenzivní. Že v tom, tady ten výkon těch 250 mW, jako když si to zaostřím na prst, tak mi to jako popálí kůži. A co se jako hodí třeba, když si chcete třeba peněženku vylepšit. Nebo na mehdy gravírovat něco. A vlastně tady to bylo tak něco o tom řezání a konkrétně tohle, tady řezačka se jmenuje MicroSlice, což byl to nějaký projekt na Kickstarteru a někdy v létě jako jsem si chtěl nějakou řezačku pořídit a nechtěl jsem jako čekat, že tam těch projektů jako je víc, jsou tam třeba jako, dejme tomu, zajímavější v tom, že mají třeba jednodušší konstrukci a mají silnější ty diody a stojí tam mít jako rychle, tak to byl zrovna projekt, který jako skončil nedávno a v té době a byl vlastně v e-shopu k dispozici jako ten kit. Já zase se mi jako nechtělo, no jako spousta těch věcí by se dala třeba koupit tady železářství nebo tak je to postavený vlastně na tom Arduinu, že to Arduino se dá sehnat a tak, člověk by si to jako mohlo udělat, ale jsem taky línej, že koupím si to stavebnici, jen to dám dohromady a mám to hotový, takže to mě jako, proto jsem si jako vybral víceméně tuhle a že už vlastně byl to hotový projekt a že byl jako k dispozici prodej vlastně z Anglie, takže poštovní a část dostupnost byla jako taky jako solidní bez placení cla, takže to bylo taky příjemný, že to nešlo z Ameriky a to má vlastně to mám s nějakým power up kitem, kde je silnější dioda, která má těch 250 mW. Ona jako se dá, tam je řídící elektronika, kde se dá jako nastavit výkon, že můžete stáhnout míň, nebo tomu dát jako víc, ale ono to má potom jako vliv na tu životnost, že oni tam nějak píšou, že na těch 250 mW to vydrží asi 2000 hodin toho provozu, tak takový jako rozumný. A ten výkon jako je dobrý, takže to mi tak stačí. A pracovní plocha je 10x10 cm, což zase jako v mnoha ohledech jako je jako limitující. Ale já třeba tady mám nějaký ukázky, mám třeba takový jako podtácky,
co jsou jako z plsti. Mm-hmm. A ono jako ta plst je tlustá, nevím, si 3 mm. A je taky jako dobrý materiál, co se dobře řeže, protože to jsou takový tenký vlákinka, takže se to pěkně přepaluje. Akorát, že to musím jako dělat na docela malou rychlost, takže takový potáci, jak se řeže třeba hoďku nebo necelou hodinu, takže zase ten jako u tohohle výkonu ten velký rozměr nemá moc smysl, že pak prostě budete stejně dlouho čekat, než se to jako vyřeže, že pak ty další řezačky, co jsou, tak třeba jsou jako větší, ale mají třeba tu 3W diodu nebo tak, takže tam zase jako můžete to řezat větší rychlostí a takže ta pracovní plocha jako je taková rozumná, na nějaký takový domácí vyrábění je to dobrý. Je to postavený vlastně na tom Arduino, co jsme se o něm bavili, kde je vlastně nějaký program GRBL, což je nějaký interpret G-kódu, že G-kódy to jsou nějaký standard na instrukce na různý ty CNC, řezačky a 3D tiskárny a všecko možné, všecko to se jako ovládá ve třech osách, tak na to je vlastně takový standardní program, takže on to vlastně, ten software do toho je všechno open source a vlastně tamto Arduino, který je, jako když mě to přestane bavit, tak ho z toho vypuchám a použiju na něco jiného. Ale ten software je tam vlastně jako otevřený a dá se měnit k tomu vlastně do počítače vlastně ovládací software je tak jako open source, takže není to jako vázaný na nějaký prostě spousta takových těch projektů, těch 3D tiskáren a těch věcí je často vázaná tím, že oni vám k tomu dodají ještě konkrétní software, třeba prostě není open source a jste jako zase limitovaní tím, co oni vám poskytnou, tak u tohohle bylo projektu bylo dobrý, že vlastně ten software je open source a i ten hardware vlastně, pokud máte k dispozici nebo možnost někde si něco vyřezat jako laserem, tak ty podklady vlastně na to jsou k dispozici, takže nemusíte si kupovat stavebnici, můžete si to jako vyrobit kompletně sami. A pěkný na tom je, že vlastně do Inkscape, což je vektorový kreslící program, taky open source, je na to plugin, že já vlastně mám nějaký vektorový obrázek a snadno to převedu do těch G-kódů a přes ten open source program to naženu do toho Arduina, který to tam potom ovládá ty motorky a tu diodu a pěkně to vyřeže, což si ukážem. A vlastně takhle to zhruba vypadalo, když ta stavebnice. To bych reklamoval. Tam jako ten na webu psali, že to dá si jako poskládat asi 15 hodin. A ten Borec tam vlastně prodává ty kity jako složený. A já věřím tomu, že když už jich třeba jako 10 složil, tak potom už to má jako už to zná, tak to za těch 15 hodin poskládá, ale já myslím, že mi to trvalo jako minimálně dvakrát tolik. Těch dílků je tam pak jako hromada. Návod k tomu je podrobný, ale tam prostě je to jak nějaký takový postupný, jenom jak to vypadalo a vlastně jak to řeže. A jako návod je k tomu dobrý, ale tam prostě, myslím, se podíváte, tak a je tam asi 150 tisíc různých drátů a tak a všechno je tam jako v tom návodu přesně řízněte na 5 cm, teďka dáte ten konektor, je tak, ono to přesně vychází a třeba tam jsou nějaký extra dezervy a což jako třeba mě osobně to vyhovuje a úplně jako jo, ta konstrukce je strašně překomplikovaná, ale by bylo vidět prostě, že ten Borec si s tím jako vyhrál a že se mu to jako líbilo to navrhovat a ani tak jako neřešil to, že jak bude komplikovaný to sestavit. Ale tím, že jako s tím mladým modelařil, tak mě to prostě bavilo strávit nad tím ty spoustu hodin. Tady ty zámky jsou na zatvakavaci, nebo je to lepené? To je lepený, no. Že to je postupně člověk lepí a tak. A špatně. A pak to neprotáhne. No. Ale jako prostě mě to bavilo stavit a úplně jsem jako a nechybil tam žádný díl? Nepřebýval. Něco přebývalo, nebo on jako ten návod. Vždycky něco zbyde. Návod nebyl úplně přesnej, že ono taky se to vyvíjí, že to je asi verze, byla tenkrát verze 2 a teďka verze 2.5 a já třeba jsem tam našel, že tam mám jako díl, který tam má jako, který je prostě nějaký místo na vypínač, který tam jako nebyl a v návodu to nebylo a ten díl byl prostě jiný, než byl v tom návodu, a tak jsem se logicky odvěděl, že to tam asi patří. A pak jsem se později, tak nedávno na fóru dozvěděl, někdo se na to ptal, ale co tady ten díl?
A on tam právě ten autor psal, že to je jako na novější verzi, že už prostě, on taky prostě má asi hromadu předřezaných těch kitů, tak někdy pošle to aktuální, mě pošle, jako poslal třeba trochu novější revizi toho hardwareu, ale návod byl jako starší, takže nebylo to úplně všecko to, ale tak člověk jako něco si domyslí a když si nedomyslí, tak se zeptá jako na diskuzním fóru, kde zase ta komunita kolem toho je taky docela dobrá, takže povedlo se mi to jako složit bez pomoci a s tím, že už vlastně jsem tam udělal nějaký úpravy, že tady vlastně vidíte, ten byla tady odá jenom v takovým pouzdírku původně kovovým a jak to chladilo. Asi to špatně chladilo, nebo možná tady odebyla špatná, ale mě prostě po nějakých několika desítkách hodin jako odešla, spálila, tak jsem právě řešil, jako čím by to mohlo být a jedna z věcí mohla být jako teplota, takže jsem si pořídil k nové diodě chladič a tím pádem se mají potom jako jste tady po vlastním uvlastnil ten držák, že to už tam zase nesedělo do toho originálu, ale to je takový pěkný, že člověk si to může jako trošku vylepšit nebo udělat po svým. Bo ten, tady třeba je takový vlastně ovládací elektronika na tu diodu a ona tam jako neměla žádný místo, tak já zase si říkal, jako mohl jsem tady nějak přilepit nebo stahovačkama přidělat nebo tak, ale říkal jsem si, že když mám tu laserovou řezačku, tak že bych ho mohl využít na vlastně vylepšení sama sebe. A když si mi tady skočí. Že jsem třeba jako takhle si vyřezal vlastně z tvrdýho papíru takový jako věc, co jsem si navrhl a ty vlastně ty tlustý čáry vidíte, tam je to jako prořezaný skrz, že na pomalou rychlost ten prostě ten papír, což je takový ten, taková ta zadní deska, když máte blok, tak z toho je to. Jsem vlastně pomalou rychlostí vyřezal tady ty, co ty tlustý čáry a potom jenom jako velmi rychle jsem zase vyřezal tady tyhle čárky, co jsou tady. A to jsem potom jako pěkně vydělal z toho papíru, složil, slepil lepidlem a viděl jsem takový držák té desky na ten... No, co bys udělal nůžkama za dvě minuty, tak prostě... Hodiny hotové. A vlastně obou stranou lepící páskou jsem to jako nalepil. Ono rovno tu pásku. Normálně bys to zakytoval tím lepidlem. A to by ti zateklo do těch trubek zase a už by to bylo. Ale tak ta deska je obostranná, zde jasné jsou součástky, tak to nebudu nic zavědět. To nevadí, to vydrží. To, no jasně, to vydrží všecko. To není vodivé, šik. No to tak na pistole taky ještě nedrží. Jde na všechno nepřílené. Že to byl třeba takový jako menší tuning. A už nám zbývá malo času, no. Tak už to rozjeď. Tak asi něco jako pořežem. Máte někdo maso? Ale to špalkuje. Vlastní. Každý má maso. Když tak to rohlík. Dravý do vantě nechtu, nebo co? Nějaký potalský odpívat. Co dírky do ucha. To máme. Tak potacek. Moc tlusté, moc času. Má málo času, tak... Takže to má dvojí napájení. Já mu každý odnesl. No, někdo slepstvo, někdo patný. Už jak si dělají ty kerky, tak už se to bude vypalovat laserem. Jakože by se do toho paprsku přimíchal ten inkoust, a dokáže takhle tu... Kolik to má barev? Jo, normálně. To jsem tady prostě tím dám určitě. Jakýmkoliv třeba v korou? Jo. A jak se to pak převedl na tohle? Spálil nebo spálil? Z korou uděláš podle mě místo. Tak na plady. To je svým věček. Jo, jasně. A minimálně skončí, jo. To lepší. A tak by se dal nahrát SVG a s tím mám. Ale myslím, že Inscript si rozjedeš i pod Windowsem. To je normálně jako plně stažitelný.
rozlišují podměky má. No, Inkscape ten je jako na multiplatformní vlastně program na vektorový kreslení, teď dám třeba nějakou... A možná by se mě dělali, kdyby byla nějaká webová služba. Takovou hvězdu a jako z VKčka to půjde. A tady přes vlastně extension laser, tak si vlastně zadám, co chci udělat, teď si nastavím jako rychlost. Já tím, že ten laser je výkonný, tak tam může dát rychlost 200%, aby to pěkně řezalo a on mi teďka vlastně udělal ten návod v těch G-kódech a když si tady otevřu, ovladač na ty G-kódy, tak připojím se k té řezačce. Tady vlastně nějaký komand, kde to komunikuje, musím říct, odblokovat. A tady už vlastně můžu ty G-kódy psát, nebo tady mám ještě takový ovládací mechanismus, že možná chci vidíte, že se to jako hýbe. Jo, že můžu jako vyzkoušet, jestli to funguje a případně... Řez volnou rukou? Ne, si na nohu. Musíš to připojit na ten. Případně jako ten G-kód, což je vlastně ten studový nějaký kód, instrukce, tak můžu jako zadat ručně a vidíte, jako, že už to jako jede a hýbe se to na tu pozici, co jsem jako zadal. Takže takový pěkný, ať už třeba, když budete něco vyvíjet si sami, tak vlastně využijete nástroje, co jsou jako open source a připojíte jenom k Arduino, prostě do motory a je to taková věc prostě, že to funguje samo. A můžete vlastně načíst ten soubor. Tady má taková hvězda. Jenom mi tady jako ukáže, co chci vlastně řezat. A když to spustím, si mu brýle. Zavři oči. To je v radě. Pizzu měl kdo? A už to řeže, takže... Můžete vlastně sledovat a... Radši ne. S tím, že já jsem tady... ještě taky můj tuning, jsem si tam přidělal větráček, že on jako když se to řeže, tak se z toho docela jako kouří. A... To foukáš na vás. Že to foukám na vás, no. Tady to pěkně vidět. No, teď to světlo, to vidíte, ten kouř a... Já už ho cítím. To. A teď to vlastně to... Tohle to vlastně řeže, já tady mám nějaký věci. Jaké jsi s tím zkoušel? Zkoušel, ale jde určitě ta jako fotovrstva, si tím dá jako řešit. A, ale já jsem to jako neskoušel konkrétně, ale vím, jako, že lidi právě to používají i na tišťáky. A jde to teda tady i tím 250 mW? Jo, ano, ono se dá jako ta fotocesta tím pálit a pak to jako musíš vyletat, jakože nejde tím jako odřezat tam děť, no. To je potřeba ten větší výkon. Já tady mám nějaký věci, co jsem jako, tak jako řezal, takže můžu to nějak poslat, jsou tady ty slidy. A můžete si to nějak jako, nechám to nějak kolovat, můžete si to jako omrknout, jak to prostě zhruba vypadá. Víte, ty lidi to nějak regulovat, ty zrovna lidi, nebo je ten trvalý nastavený? Tam má trvalý nastavený výkon, ono jako ten, třeba ty G-kódy a tak, oni tam mají nějakou pulzní regulaci a kdyby tam byl jako jiný ovladač na tu diodu, tak i na to tady vlastně jako je drát, že se to dá jako řídit, ale já to vlastně reguluji tím, že to mám, mám na plný výkon a rychlostí jakou řežu, tak podle toho to buď jako řeže nebo jenom gravíruje. A co se týká ostrosti těch rán, to znamená ty síly toho paprsku, tak to je dáno jenom to optikou, anebo se to dá třeba regulovat právě výkonem, protože já si to představuji tak, že čím větší výkon, tím víc to pálí, jo? Tím větší teplota, tím pádem, když mám materiál, který se mi bude roztékat, třeba plast, tak asi to bude méně ostré, než když je to materiál, který se mi roztéká. Je to tak nějak? Je to tak, no, zhruba. A zase, když je to teda, ještě, jenom ještě točí na tase, jak je to teda řezaný do plastu? Třeba polystyrenové krabičky a tyhle ty věci, je možno řezat na tom? To jsem neskoušel, tam je jako třeba u polystyrenu, on je bílej a tam je problém ještě u těch diod, že záleží na tom barevném spektru. Že já třeba tady krásně jsem uřezal ten modrý papír, jo, tady vlastně, tady ten řez třeba do toho papíru je velmi ostrý, tam, nejdeme tomu, jako měřil šuplerou, ale
že to bylo třeba 0,1 mm. A nebo když jsem třeba řezal, nebo jako, že na tom, třeba na tom dřevě tam je vidět vlastně, co tam je jako na menší rychlost, to dělá jako širší ty řezy, ale je tam, záleží na tom světla, že třeba červený papír s tím neuřežu, s tou červenou diodou, že ten červený papír odráží červenou barvu, takže je to smuláno. Takže to záleží na tom materiálu až tak moc? No, a třeba bílej papír taky ne. Bílej papír se vyslal s tím dotazem na ty plošňáky, na tu fotocestu, jo? Na tu fotovrstvu. To je, má v podstatě ten fotolak je taky červený, dá se říct, že? Tak to má červenou barvu, takže tam by mohl... To se svítí infradiodem. Aha, dobře, já jsem červený. A to je jako dost mavý, ale oni jako třeba dělají to, že když jsou řezat něco červeného, tak přesto se dá jako černý papír. Ano, vlastně durh se to jako trochu propálí a potom třeba na druhý řez už ta červená věc se prořeže. A nebo já mám k tomu ještě doma koupenou vlastně modrou diodu z Blu-ray, takže když budu chtít řezat něco červeného, tak si to vyměním. Na ty červené věci mám jako zase jiný barevný spektrum té diody, takže je taková možnost, no. Já jsem, když jsem se ptal na ty krabičky polystyrenové, tak já jsem měl na mysli, doufám, že je to polystyren, tak ty běžné krabičky plastové, co se prodávají v letkách, tak různě. Oni samozřejmě jsou bílé, jsou i černé, podle toho, jak jsi tam doplnil. Na to jsem se ptal, je to silné, jo? No, to se nepropálí. Ono to třeba má nějaké 3-4 mm styrenu. To nepropálí tohle. Tohle není polystyren, to je nějaký ABS plast, nebo jste takový. ABS plast je tvrdý, ABS plast je lebo. Ale ano. Toto je podle mě polystyren, to je termoplast, úplně typicky, na to šáhnete čímkoliv a je to roztečené. Jako tady tohle řeší právě ty materiály, co jsou třeba ten, ta plst, jo, že to máte většinu vzduch, nebo ty mám ještě... Vzduch to řeší dobře, no, říkáš. Tady je nějaká pěnová guma, ale myslím, že to je jako pěna, tak zase je to většina vzduch, toho materiálu tomu znamení, takže když je to jako široký, tak se to uřeší tím, že těch toho, co je potřeba uřezat, je tam jako málo. Jo, ale když máte jako plný plast, jako širší, tak... A co když to na ten plný plast pustím dvakrát nebo třikrát po sobě? No to se dá, ale... Děříš do hloubky, milimetří, další milimetří a tak dál? Tak, to by šlo, ale třeba by to trvalo jako dlouho. Nevadí. A takový 12-13 hodin. Že tady to byla jako dobrá rychlost na to... Na to... Měl půjče na 200% rychlost na kusovku. Na tu hvězdu, ale třeba když si máte ten potácek, kde těch řezů je víc. Tak to už jako, a muselo se to jít vlastně pomalu, že ta plast je široká, tak to, nevím, jestli 40-50 minut trvalo. Takže to už jako, ono je to takové jako příjemné, že třeba pracuji z domu, tak mám to vedle počítače, tak to pustím. Jsem tam se to podívám. A ten kód pak mizí jako před očima. Ale že pro nějaký asi nedočkavce tyhle věci úplně nejsou, no. Že? Ono taky záleží na tom složitosti. Pro nedočkavce jsou 40W lasery. No. Na kolik to vyjde ta strojnice? Na výšta asi na 8000. Tím, že to vlastně je to komplet. No. Člověk to slepí a připojí. A, ale jako... Jste to jen práce. Co by to rozbíte, ale... A tam ty, když jsem se dívá na ty A4-kové lasery, ty kolem 20W možná, tak ty jsou tak těch 18 a víc tisíc. Dvakrát dražší jsou těch. Tak zapátral, když jsem viděl, co tady dneska bude, tak co tam na trhu je. Co by se modelářině dalo použít. No. Tak ty 3D tiskany, tam se taky tiskne půl dňa. No. Tam se třeba ta krabička dá vytisknout. To už jsem viděl. Za toho půl dňa. To půl dňa zhruba, ale ještě chci nějaký plast, který je na stejným dělali na stejným principu, jako máte tu lepenku. Takže to jsou jako dvě vrstvy plastu a mezi tím je jako mřížka. Akorát, že jsem to ještě u nás jako nikde neviděl, že by to bylo, ale to je možné, že by tím šlo řezat. Jo? Že to vlastně ty horní a spodní plocha je jako relativně tenká, že to je fakt jako dělaná struktura stejná, jako má ta lepenka a to by na to možná šlo, ale jsem to jako nikdo u nás neviděl. No. Balí se do toho třeba nabítek, jsem viděl. Takže praktické využití za těch 8000 je jaké? Zhruba. Můžeš se na to dívat při práci. Moje právě jako vyrábí nějaké jako ty ruční věci a třeba z té plsti dost dělá a potřebuje si jako vyřezat spoustu jako stejných dílků. Takže tohle jako ušetří hromadu času. No, že prostě to nařežu. A na to má jako to ví jenom jste pak jako sakvě do těch svých věcí, nebo ona jako spousta lidí dělá takový ty, třeba chcete udělat nějaký
dělají takový ty různý jako přáníčka, nebo různý takový jako věci, které... Takové hobby použití. Ty hobby použití a oni jsou třeba různý jako řezačky, jako co řežou jako nožem z papíru a tak. A si řežete věci, slepíte to a tak, že jako spousta lidí se věnuje takovým věcem. A, ale ono je to třeba dobrý na třeba vizitky, mít jako svým nějakým jako tvaru a ono jako nechat si vyřezat vizitku. Děrovnou vizitku. Třeba děrovanou, nebo prostě ne hranatou, tak to je taky pěkný využití. A, ale pak prostě je to, je třeba z toho kartonu, existuje nějaký programy, myslím, že AutoCAD to dělá. Raz, dva, tři. A to vám z 3D modelu udělá jako model jako vlastně z toho kartonu, z té letenky, kde vlastně si vyřešete ty jednotlivé díly, se skládáte to a máte jako třeba pěkný, to takový vrstvený papírový model, takže on jako to využití má spoustu, spíš jako je to otázka jako ten, těch rozměrů, že tady fakt jako těch 10x10 je jako relativně malý rozměr a když tam ukážu. Takže on za to možná třeba ani nechtěl, třeba to chtěla víc té přítelkyně. A on se obětoval. To zní pravděpodobně. To mě neudělal. Ty víš, když dostal takovou sadu a vystříhne mi to, tak... Tak si kopíme z... Ale pracovní důležití, 10 řádků kódu a 10 tím... Zase to jde samo, jo? Za celý pracovní den. Jak to je, že myslíš, ten model? Pěkný projekt. Asi trochu jiná laserové X-card. Laserové řezačky, která... Ta vůbec neřeší tu podkladovou plochu, to jde na co. No. Ona má vlastně... Jste nějaká pěkná fotka. Je zhruba. Jenom takový prostě kus plastového rámu. Minimum součástek a má to myslím, že tu 3W diodu, nebo 1W, teď nevím. A krytka je tam dobrá, no. A i s vytrákem. A to má jako tu plochu velkou, že to mají A3 a A4 verzi, že to může jako vyřešit ty větší věci a taky s tím, že ta dioda má větší výkon, tak... Je třeba takový Forex, tam je sochou do 3 do 4 mm, ty plastik to řeže teda předpokládám. No, a oni tady mají někde, myslím... Někde myslím jako takový řezačku. Jo, tady je. Co vlastně tím řežou? Vlastně tady nějaký měření na 2W diodou. A píšou vlastně, že tu nějaký dřevo do 1 mm to řeže. Přijeme pázu do 3 mm a... Akrylát ne? To už ne. Ne. Tady musím ještě... Tady myslím, že ty silnější dojedou, mají prostě nějaký testy. Jo. Že třeba tady jsou aj nějaký jako plasty, že to jako řeže třeba a tak, takže on jako s tou silnější dojedou se dá jako toho jako zkusit dělat víc, no. Nebo jako, že už tam ty možnosti jsou větší. Já se zamluvám, ale už budeme muset končit. Jo. Že pak jako záleží na tom barevném spektru a na tom výkonu a Kdy jste vyrovali nějaký kov, nebo tak, asi nevím. Kov... Jsme třeba dřevěnou tyčku, tak jo. Aluminium, ne. Aluminium 1 mm. Jo, i tam. Je tam. Ale je tam se mnou. No, to ne, no. To je nějaká ocel s větším povrchem. Oni třeba dělají, že když se tím jako gravíruje třeba ten plast, takže se to jako natře černou barvou nejdřív, aby se to pálilo a potom se, se tam vlastně ta povrchu vypálí ta černá barva, takže tam to jako nataví ten plast a vygravíruje to ten plast, taká finta. Vlastně jako, když nejde řezat to červený, tak se to natře na černo a pak to jako ne. Takže ono jako potom... Já by si myslel natírat na černo. Potom je to právě hodně záleží na tom výkonu a taky na tom barevném spektru, že třeba ta červená dioda, bílej papír neuřeže, ale modrá jo. Při stejným výkonu, takže potom je takový jako, že... Já si myslím, že laser je jako, že zajímavý, no. Nemá jako ohnisko, ale říkáš to zaostří na bod a... Tam je čočka. A čočka to jako fokusuje. No, no, a to mám jako zaostřenou těsně jako na tu plochu. A... Takže musíte být jako někam zaostřený, nebo
Počkáme za baterka. Dochází baterka, paní nás vyhání, tak nezlob si on to, až přeruším to. Pěkné. Takže to je dneska všechno. A já se rozprchnu.